Zpátky k Fortuna Lize. Jan Kovařík dal dva góly. Ten první byl tedy výstavní. Jo, to byla nádhera. Bohemka porazila Hradec 2-1. Pojďme si to vychutnat. Nahleděl levačkou. A pak se trefil i pravou nohou. To už byl takový ušmudlaný gól. Nicméně není to náhodou jeden z nejvíc nedoceněných fotbalistů v naší lize, Jan Kovařík? Jo, může být, může být. Jeho práce je vidět, nese bacha, on je výborný asistent, jako myslím, na hřišti. Má 62 gólových asistentů. Já mám rád jeho centry, strašně to smrdí, ten jeho balón, který tam dává do té šestnáctky. A přiznám se ti, že se mě teda líbí víc ten druhý gól. Já chápu, že každý ho potěší první. Ale jako... Ta šmudla, myslíš, ta šmudla. To je prostě hezký, to je hezký, ale myslíš, že jsi myslíš, prostě jiný. Myslíš tu ráno kravačkou, co tam utáhá, jako ty tyči, jo. Můj syn je taky ortodoxní levák a prostě ty leváci si to cpou na tu levačku a on byl, a to byla šmudla ta pravá, ale dal to do proti pohybu a je to chytrý gol. Takže jenom tady k tomu ne. Já teď jenom nevím, jestli to tam chtěla, nebo jestli se ukop. To ne, to nemůžem takhle tady, ale jo, souhlasím s tím dotazem. Myslím si, že určitě... Má 355 ligových startů, 39 gólů, tady s těmito dvěma, 62 asistencí. Takže vlastně překonal stovku bodů. Jo, on tu levou nohu má jako opravdu výstavní, ty centry on umí. No a nevím, kde se stala chyba, že třeba nebyl další dobu nějak třeba ve Slávi, nebo že prostě se nešel... A i v Bohemce nepatří do základu, jako má to složitý se tam prosazovat na hřiště, no? Nevím, v čem. Pro mě ten první gól byl teda gól měsíce, to jako sorry. To vůbec nepadalo, to kdyby tam nebyla ta branka, tak to letí až do Nuslí, někam na Vinohrady. To byla taková dělovka, krásná. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.